všichni, já vás zdravím u dnesního vlogu. Rikinka hrozně, ježišmarja, co to tady mám? Rikinka chtěla hrozně jako uvést tento vlog, tak jsem jí to teda jako dopřála, když si to tak přála. Dneska je úterý, my jdeme za chviličku do školky. Je něco pár minut po 7 hodině. Venku je ještě šero trošičku, to můžete vidět. Co se mračíš? Jdeme teda do školky, já odvezu děti. Omlouvám se, že nejsem namalovaná, jsem i tak jako po domácku oblečená, protože jsem se rozhodla, že půjdu sama do lesa. Mami. Ano. Ty máš tady na čele zbytku. Jo, a já je mám ještě od té týty, jak jsem se na tu svatbu. Mám no. Já ještě. No, ještě jo, no. Řešíme třpitky, protože já jsem koupila v Claire's nějaký třpitivý spray do vlasů na tu svatbu. Dneska je úterý, svatba byla v pátek. A tak jsme se to jako nastříkali do těch vlasů a i když jsme si už třikrát měli hlavu, tak furt ty třpitky tam máme prostě, no, nejde to ven. No nic, jak jsem říkala, jsem ponovácky oblečená, protože jedu na houby. Odvezu ty děti. Sama, já jsem chtěla jít taky na houby. Tak půjdeme v neděli. Tak jo. Půjdeme všichni v neděli. Jo. Jo? Tak jo, jsme domluvený. No, půjdu na houby. Snad tohleto video nebude poslední, nebude to i moje poslední vůle. Protože dokud se nestratím. A nestat se tam. Nestrať, no. Pokusím se. Pokusím se nestratit. Maminka bude mít kompas. A naštěstí ten les je tak malinký, že bych se tam jako neměla teoreticky jako ztratit. No, ale uvidíme. Mami, tak slíkej. Já. Jo? Já. Tak šup, slíkáme. Mikčo? Tričo? Teda, sundali si to přes hlavičku? Ne. Tak, super. Počkej, bačkůrky. Viktorka už je skoro taky převlečená. Ježišmarja. Hele, a když tady maminka není, tak kdo ti to sundává? Ty sama, veď? Hmm. A nejde mi to. Jo, nejde ti to, aha. Tak já už jsem odvedla děti, je za 5:08, jsem chtěla říct 7. Za 5:08, já si teď zajedu pro něco k snídaní, protože mám hrozný hlad. A zajedu na ty houby, ale zkusím to svouknout dneska nějak rychle. Tak já už jsem v lese, ale jsem tady vypustila duše, než jsem došla. A je jako kopec. A ten les je úplně maličkatej. Tady za mnou vidíte prostě světlo. Tahle nahoře taky je úplně uzoučky, maličkatej, ale vždycky tady najdeme strašně moc hub. Já už mám jeden úlovek. Tady je hnedka druhej. Akorát teda je tady strašně moc hub, o kterých bych si myslela, že jsou Václavky. Ale já je úplně jako nepoznám, jo. A tak nevím, jestli mám brát nebo ne. A taky sranda je to, že tady plno čerstvých stop. Takže doufám, že tady potkám nějakýho kámoše. To je vždycky můj strach, že se bojím, že potkám prostě divočáka, jako. Mám teda nůž. Že vždycky si jako představuju, jak bych se zachovala při té situaci. Ono ve finále pak, když začnete panikařit, tak je to stejně něco jiného, ale no, snad tu nikoho nepotkám, no. Snad ne. Tak myslete si, že jsem srágora, ale začínám přemýšlet, že půjdu domů, protože tamhle v tom křoví, tam. Tak jsem furt jako něco slyšela a říkám, ty, já slyším něco chrochta. A tak to jsem třeba nemusel být chrochtání, ale prostě vítr. Ale něco tam prostě proběhlo, jsem to neviděla, ale viděla jsem, jak se ohýbají větve, jako dolů. Ne větrem, ale prostě tam něco probíhalo. Tak to furt tady jako držím po kraji, protože tady jsou takový ty stromy, na který se dá vyjíst. Tak asi opravdu tohle to bude moje poslední vůle. Jak tak na to koukám? No, úplně teď se nemůžu soustředit na ty houby, ale furt jako koukám kolem sebe. Poslouchám, že jo. Tak já se právě nacházím v takovémhle vysokém houští. Doufám, že tady na mě někdo vystartuje nějaká mamina s malejma. To bude úplně to nejlepší, co může být. No, zatím teda toho moc nemám. Našla jsem tady teda jednoho toho velkýho. Ale na to, že tady vždycky fakt jako nosíme koše, tak se to asi rozkřiklo. Protože tady nevidím. A úplně jako jdu vnitř do toho houští, se mi jako nechce, já furt tak jdu jako po kraji. Tady je nějaká píchavka, to asi nechci pírat. No, tak
Hlavně to tady prostě všude jako rozrytý, jo. Nevím, prostě, ježišmarja, tady vidíte čepel mého nože. Tady je to rozrytý, tady je to rozrytý, tady je to rozrytý. Tak úplně jako nevím, no. Nevím, jestli tam mám jít nebo nemám. No, tady prostě všude jsou stopy od kopítek. Nevím, asi to vezmu ven. Nebudu si tady s tím moc zahrávat. Tak, já už mám víceméně něco sebráno. Nemám teda úplně vrchovatý košík, ale já myslím, že je jako super. Ještě jsem si tady nacpala takhle mladý jehličí, protože potřebuju konečně udělat tu výzdobu na podzim, že jo? Kam to ukazuju? A protože to ještě nemám. Už budou Vánoce a ještě nemám podzimní výzdobu. No nic, takže já teď půjdu. Akorát teda šíleně, ale šíleně se rozpršelo. No, ono to možná asi není vidět. No a mě teďko čeká tady potom pole jakoby dolů. A ještě pod těma stromama je ještě jedno pole a přesto taky musím přejít. No, je to masakr. Ale jsem ráda, že už jdu pryč, protože mi mezi tím volala tchyně a my jsme nějak jako spolu mluvili a pak jsem doma slyšela, když kníkán má štěně nebo něco takového. Takže mají za kníka, jsem se tak letla. Už jsem ráda, že jedu pryč. No, akorát v tom dešti teda. No tak tu výzdobu dneska asi taky neudělám, že prší. A nebo bych ji prostě udělala jenom vevnitř. No. Tak, my jsme vyzvedli už děti ze školky. Teďka Neška dneska přišel dřív z práce, protože jsme museli do servisu. A protože prší, fasádu dělám. A protože prší. Ty jsi velký. Máte hruštičku. Ježišmarja, dáš mi to? Tak. Počkej, táto, ona není připoutaná. Ona měla tu hrušku. Taky máš hrušku, veď? Dostali jste velikánský hrušky ve školce. Já vím. Se otočím, neboj. Kam nejedu. Tak jen se to nějak moc nejde. To by to nejde? Už? Už dobrý? Jo. Že? Co? Jo, aha, já držím tu hrušku, viď? Promiň, já právě co chce. Míčko to, že abych tak tam nespadal. Cože? Já tu hrušku nemusím. No tak musíš si ji držet teď, když jí papat. Nebo si ji nech v autě. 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 Jdeme teďko do DMka s tatínkem. Nejede, jo. Hm. Jdeme tatínkovi koupit sprcháče, protože to vždycky kupuje maminka. Teď už tatínek neměla, chudák se musel umýt mem, veď. Vánoce jsou daleko. No jo. Pojď kam. Vánoce jsou daleko, narozeniny ještě dál. Svátek nejde dál, no. Ne, to nepotřebujem. My jsme teďko před Baumaxem. Jdeme se podívat na obklad. Asi já jsem mamka něco vymyslela totiž. Ty bereš to dinosaura sebou, jo? Ježišmarja. Tak jdem. To zajímavý, veď? Jak to má ty dírky v sobě. Kobeton. No. Jinak jsme tady hlavně proto, protože jsem si zase vymyslela, že bych chtěla v chodbě obklad, protože jak tam chodí psy a furt se otírají o tu zeď, tak je hrozně špinavá. Tak právě kvůli tomu jsem si jako vymyslela, že bych tam chtěla asi jako obklad, ale tady nic takového nemá jako je dlažba. To já si myslím. No, podívám se ještě. Tady nic totiž jako není. Samá hnědá, ale tmavě šedá jako nic. Tunel, jo, do tunelu. Tak počkej. Do tunelu. Juhu. Tady jsou kameny. Kladový. No. A nebo něco takovýho. Zaspárovat to. No. To by se ti líbilo, no. Možná do kuchyně, no. Pasti jsme, jo. Aha, tady taky nic není. Což je samý dlažby. Tatínek se rozhodl, že mamince pomůže krájet houby. No. Veď, ty jsi si zrovna vzal takovýho vošklivýho. Čo?
Ten asi já nevím. To nebylo nějaký, jakože to... Tak a vyhoď. No, tady máme ještě celý košík, tady mrazák máme. Já můžu furt chodit na ty houby. A v neděle ještě pojďme s dětma. No. S dědou a s dětma jsme ještě říkali, že půjde. No a v neděli byl, ne v neděli, kdy byl děda? Jo, v neděli? Sobotu. V sobotu byl děda na houbách sám. Vicky sklidně se. A přines i tady toto. Jo, tady to. Vej, to přes děda. Z Bambiho, vej. Že? Z Bambiho. Bambiho. Bambi. Bambi. Tati, najdeš tu masinku, já ho tam vůbec nemůžu najít. Já nevím, Vicky. To já neznám. Tati! Mami, tak to najdeš. A co mám jako najít? Ta padeš, jak jsou na masince. Kdo? Ta padeš, jak jsou na masince. No směj se jí. Teletubbies. Jak jsou na masince. Jo, tak jde. Ty za mě chceš udělat na co? YouTube. YouTube není sociální síť, YouTube je... YouTube je taky sociální síť. Tak ty za mě chceš na sociální síti udělat naprostý okraj. To není pravda, já jsem chtěla jenom ukázat, co tady takhle po večerech jako děláme, víš? Jo. Tati někdy totiž píše eseje z angličtiny. Píše, tatínek. Snažíme se to nějak jako dát dohromady. Akorát tatínek má problém, že nemá slovní zásobu absolutně. Ani v češtině by řekla. Nedal bych to dohromady ani česky. Na to v angličtině. Ne, mám téma a nedám na téma nutně 150 slov česky nedám dohromady, no, tak na to, že bych mohl vidět, jak to mám vykecat anglicky. No, dobrý, no, tak jsem mu tady jako trošku jako pomohla. Ty tady zkouší něco sám. Tak teď měli jsme vlastně jazyk, že by se chtěl naučit nový jazyk, jsme měla psa esej a teď Russia. O sportu. Jo, teď nechci by bylo Rusko. Akorát jsme to nemohli pořádně jako okecat, protože to mělo jenom 50 slov mít. Tohle to má 120, tohle 150. No, takže 120, dobře. A... 119. A just jo. No, takže teď řešíme sport. Je to sport? Je to sport, takže evidentně asi fotbal, protože tady mluvil něco o Manchesteru. Oh yeah. Yeah. Manchester United. Chelsea jsou víš co. Šmare. No. Dobrý. No tak píš? Já myslím, že... Co myslíš? Už jsi domyslel. No, pokračování příště. Dobrý, vypřítám.